Nádherná hlas. Tak Zuzana, jak vidíte, čte call script. Zuzanko, zkoušej malinko číst. Tak. No. Tady Zuzana Boldia, zastoupení SRE, PP, no. Pana tak ještě Petra jedno léte, jo. Úsměv je slyšet, nahoď hubu do úsměvu. A je to. Dobrý den, tady Zuzana Boldiová, zastoupení SRO pana Petra Novotného. Já vám volám za účelem, zde je váš inzerát aktuální. Ano, je? A ty to zkus takhle ty. Tak tady Zuzana Boldiová. Dobrý den. Dobrý den. Tady Zuzana Boldiová, zastoupení SRE, PP plus P, pana Petra Novotného. Já vám volám za účelem, zda je váš inzerát aktuální. Ano? Nebo ne?